Ahoj Freak, zdraví vás Defy u druhé části Let's Play na hru Bioshock Infinite. A minulé části to bylo docela dost drsný. Doufám, že už si trošičku v této části zažiju víc ovládání a půjde to líp. Tak teď se mi tady na mě vyběhlo s ďáblovým polipkem, můžete hodit ohnivý granát stisknutím pravá myš. Protože a puste pravá myš a vytvoříte ohnivou past oka. Mám to teď jako vyzkoušet nebo co? Tak, vezmeme si sůl, nevím k čemu to je. Vezmu si sůl! Nemůžu. Mám jí asi. Oh, la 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 la! You motherfucker! Nabijem si. Kam? Tudy? Oh, la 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 la. Hello. Ani ohořené? I'm so sorry. Vigor změníte. Ano, já vím. Takovým divným debilním tlačítkem. To by mi zbylo tady tohle. OK. Ohořelí pánové. Co je tohle? Who are you? Yippee-yay. OK, got it. Tak jo, jdem. Prase. Mám jít? Tak jo, let's go. Střechy Comstockova centra. Budeme na stopě, jestli toho brzo nenajdu, co práci zmaří. Když uhranutí odezní, vaše oběť spáchá sebevraždu. What? Tak máme uloženo, doufám, že tady nebudou nějaký... Dáme všechno. Že na mě nikdo nevyskočí, to doufám. Co to je, k sakru? Strašně depresivní tohle. Konec. Naště, že to nebylo další, protože bych se unudila k smrti. Vytáhnu tu zbraň. Hello guys! I want one beer. Just one beer. We have company. We do indeed. Why are you following me? We were already here. Why are you following us? Aperitif. Yep. Totally. Přidává odpuzující magnetické pole, zlepšující obrany schopnost oka. Thank you, girl! Surprising that it didn't kill him. Surprising that it doesn't kill you. That it didn't kill him. Všechno tady vezme z kuchyně. Sůl, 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 pochůdka labužníků. Nic víc tady asi nebude. Kdo to bylo? Co to bylo za lidi? Kam vůbec jít? OK. Pivo! Oh shit, já jsem teď asi požrala. Už dobrý, tak pít fakt nebudu. Já jsem to pivo chtěla, ale tak, že by mi ho fakt dali, tak... co se děje s mýma rukama? Rozpouštíme sůl. Co je tohle za věc? Já musím jít tamhle. I need to go there.
podívejte se na nákladní hák a zkušte stisknutím mazerník. Nákladní hák? Nákladní hák? Já jsem skočila, fakt. Wow! Damn hook must be magnetized. Co je? Už? I'm here. Útok z hora, útok z hora. Wow! Hustý. Mám nějakou lepší zbraň? Tady je taky ještě nějaká zbranička. Už mám nebo co? Asi jo, post už mám. Ten štít mám pořád, takže to je v pohodě. Vedle. You motherfucker! Die! Do you die? Come on. Kudy oni lítaj? Oni tady lítaj. Ne, to jsou nějaký hadry. Počka. Pojď sran tě do prdelky. One is down. I'm going down. Já skrz to mohu vůbec nic nevidím. Jsou nějaký holuby. I'm here. Je tam asi. Ty mrde. Okay, no. Ještě někdo? Vlastně nic nevidím. Že to bude překvápko. Sůl. Jabko. To potřebujeme rozhodně. Prohledat popelnice. Štít, assholes. Já tam chci jít? Jak tam vyskočit? Kdo na mě střílí? Aha. Kamoši. Oh shit. Dělá, proč se vždycky hodinu, když je to... Oh my god! Tak jo, já jedu zabít. To je sejřej. Ženská? Nechci zabít ženský. To na mě střílí. To jsou policajti, co se dělají prdel, to nezvládám, musím prostě někam odejít, rychle. Já tam nevyskočím. Pojď, little closer! Musím se dobít, a to rychle. Covered? Me? Don't
Prostě jsem to tady tady. Oh. Tady určitě nic. Jsme si tady něco vezmá. Oh, sůl, to jsme nechtěli. Plné zdraví mám. Mně se líbí, že tady fakt někdo přibývá. No, líbí. Já tam nevyskočím. Aspoň už nepadám dolů. Mám jít asi sem, pravděpodobně vůbec nám skákat na tu loď. Oh. No jo, tak jdem. Here we go! To je celého toho holuba. There. Bez střeliva jsem. Fine. Hello. Jak to, že nic nemáš? Oh shit. You bitch. What the fuck are you? Ten nemá nic. What next? Oh, God, chvilka klidu. What's going on here? Jděte na monument. Co, kam? Kam mi to ukazuje? Tamhle. Jak tam asi jako skočit? Hm, fajn. Kde jsem, bože můj? Je, tady máme nějaký hák, fajn. Zahákneme se. Oh, cool. Okay. Hello. Sníst ovesné vločky, to chceme všichni. Violence is not a foregone conclusion. Ah! Tim, the one they're after. Go. They're looking for you. I know. Police, we're in need of your assistance. Ty vole, tak mi ale oni z cesty, ty vole. Shh. Keep your voice down. Oh, la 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 la. Ah, la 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 la.
Hurá! Hurá! Běžela si špatnou na špatnou stranu. What the fuck are you? Kde je ten srác? Tamhle, já ho vidím. Shit, fuck. Motherfuck. Asi mě rozvražděj. Shit, fuck. Oh shit. I'm dead. Die. Aspoň tohle. A jsem bez střeliva stejně. What the fuck? Okay. What just happened? Musím zabít tady tohle. Okay. Cut it. Až na mě přijde tamten, tak se zblázním, jako fakt. A tady zase není něco. Tady jsem. A nejsem jí. Kde je ten velký? Ne, že bych ho teda nějak chtěla. Opět jsem umřela. To bylo strašně těžký. To jsou prachy. Musím mrknout sem. Do košíčku. Fuj. Tady něco je. Boxofon. Přehrát ječkem. Co to je? Gobshot came by the wagon at dawn. Man was just. Tak to není přeložený, já fakt. My trophy scouts asked about the white ones there. I said, well, sir, if your quarry dwells in the jungle and beds down with the local color, why split hairs? Not a chuckle out of him. Either he ain't seen a man go native, or maybe too many. Anyhow, now it's got me hunting down this Daisy Fitzroy. Hope you don't expect me to stuff him about her. Yeah. Máme jít. Nahoru, fajn, tam bude další bitka určitě. Nejhustší, že prostě tady vůbec nic nevidím. Vidí ty mlazy. Ne. Tady to vypadá velmi ošklivě. Prachy. Fuj, to schnělý ovoce. Hajzla. Takže se nabiju. Člověk nikdy neví. You motherfucker, I hate you. Oh. Shit. Můžu mám jít sem, ok. Oni mě neviděli asi, že? Co se tam sakra děje, já to ani nechci vědět. On mě zabí? Já nevím, jestli on zabí. Asi jo. Oh, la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 . Já jsem nevěděla, že byste taky magoři. Fuck you. Oh, damn it.
tam zmizel. Já jsem bez střeliva, no fajn. Ale úplně bez střeliva, no úplně fajn. Prohledat tu uhličku, to bych musel chtěla. Ah, oh, mám náboje. Green Guardian. Dva náboje. Nabijem si. Anybody else? You? Kam jít nahoru, ok. Let's do this. Mostly after 1 o'clock this afternoon, the scoundrel, believed now by many populi, began his terrible rampage. Proč já furt tu rukou jak retard? Já tam nejdu. Co to je? Oh my god. To vypípnu. Je považován za velice nebezpečného člověka se zlými úmysly. Já mám se všema velice skvělé úmysly. Nemám žádnou sůl, potřebuji sůl. Aha, tady budeme mít něco. Ty holuby všude, co to je ty? Ah, potřebujeme náboje. Už nic? Nothing? Ještě tady knihovu nemůžeme prohledat? Tam někoho mučej. Okay. Here we go. Čínský vězeň? Ty vole, no to mě posel. Proč to házím? Jak to mám zrušit? Já to nechci házet! Dobrý. Zrušeno. Fajn, jsem se to nechtěla plítvat. Kde je ten čínský vězeň? Shut up! Proč si to plejtvám, sakra? Tady bude něco velkýho asi. A proč za mnou lítaj? Už nám sů. Aha. Ale on je mrtvý. To je kind of vigor. Vigor. Ale tam toho, jak byl venku, tak toho jsem snad myslím nezvládla. Lékárničku. Já chci něco víc. Tady máme Vigor. Vrány, můžeme být vrána. Press to summon murderous crows.
fold and release to create a nest trap. I don't get it. No, každopádně to zkusíme určitě, někdy. A vyvoláte hejno havranu, kteří napadnou vaše protivníky. A, už to chápu, ok. Cool, cool. Já jsem vystřelivala. A! Někdo mě slyšel a použili to proti mně. Tak. A, nech mě! Kill those guys! Because I... Pomoc! Banán! No to mi tak asi pomůže. Fuck you. Ah, bože. To bylo nepříjemný bez toho. Bez těch nábojů. Co je tohle? Ten hezký. Ah, bože, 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 bože. Jsou nervy. Co to tam bylo? Hlavně, že mám pipík sebou. Pánocí záře, I like it. Výstroj tvoří specifické kusy k oblečení, které vám dají unikátní schopnosti. Najednou můžete nosit pouze 4 kusy výstroje. Pokrývku hlavy, svršek, kalhoty a boty. V herním menu můžete výstroj libovolně převlékat. A nová nástroj pokrývka, planoucí záře, 70% šance na oslnění protivníka v boji na blízko, obdrží 300 bodů zranění v průběhu 4 sekund. OK. Takže si to můžu měnit. A v menu? I don't know. Sakra, málo nábojů. Docházejí mi náboje, potřebuji hodně nábojů. Ne! I'm not going there. Nám zbraně. Nám zbraně na tohle? Na to... Je, já jsem si přetkla. Nechám si ptáky a... Co ta druhá zbraň? A, tady to mám plný. Tak fajné. Tak já jdu na ně. Asi mám jít sem. Aha, přesně tak. Zaháknout se. Jděte na stanici Gondou. A já si myslím, že tady tlost to necháme už na příště. Doufám, že se vám ta část líbila. A yes, mějte se úžasně, skvěle, krásně, dejte mi palce nahoru. A příště zase. Ahoj! Ahoj!